Možno ukážeš sa tej tu čepici z waflí. No, ukážeš aj na hlavu. Ty nájdem zračte. No. Tak co se zase děje? No, prostě to je na hlavu. Jak vždycky odpovím do té hry, dám tu do popisku, až budu ve hře, tak se vám ozvu. OK, lidi, jsme teda ve hře a my si tady spawneme skate'a a my pojedeme sem nahoru. Jednoduše, takže takhle jako jedeme. Tak. Šup, a pojedeme rovně. Tak. Oj. Musím se zručit směli rychle, ale to nevadí. Oj, lidi, ne, počkej, tak znova. OK, teda tady znova. Žičku mám lagy, ale se stávám. Jdeme nahoru. Vidíte, to jdem, nejde co lidi, dojdem to pěšky. Tady na nás čeká odměna. A vidíte, máme to tady. Thank you. Dáme claim avatar item. Vidíte? A dostali jsme achievement. Vidíte, dostali jsme achievement. Máme OK. Myslím si, že budeme do inventáře, až budu v inventáře, tak se vám ozvu. OK, jsme teda tady, ale teď je to dát refresh. A pomalu to downloadit, takže pokud jste tuto rádi, bez like, odběr zvoneček. Díky za všeho a ještě mi Discordu se Creeper CM, teď se rozloučím, že čus lidi.